Masarykova základní škola je venkovská škola. Jsme spádovou školou pro okolní obce, Veltruby, Sány, Opolany a máme asi 308 žáků v současné době. Škola je zaměřená na výuku jazyků, podporujeme sport a informační a komunikační technologie. Naším zřizovatelem je obec. Spolupráce s obcí je velmi dobrá na velmi vysoké úrovni, co se týká výbavy učeben, chodu školy a podobně. Škola je přínosem pro tu obec. Pokud chybí škola, tak vlastně ten život v té obci se svým způsobem zastaví. Já jsem učitelkou už téměř 30 let, ale ředitelkou jsem teprve třetí rok. Vztah k této škole samozřejmě mám, protože v této obci také žiju. Musím říci, že ta práce se mi líbí, je to práce s lidmi, s dětmi. Mám velmi dobrý kolektiv učitelů, který je ochoten se dětem věnovat i ve volném čase. Takže pro mě ta práce znamená velmi mnoho. Naše mateřská škola je v celku velká, je koncipovaná pro 90 dětí a 4 třídy. Máme maximálně naplněnou kapacitu už několik let. Těch činností je opravdu strašně moc. Od rána si děti hrají, jdeme ven, naobědváme se, spinkají. Myslím si, že ty děti se tady mají opravdu dobře. Ty jejich přežblety, to, co řeknou, to jsou takové věci, které si pamatujete x let, co s nima zažíváte, na to si vzpomenete stokrát. To je prostě ta energie, to je pro co stojí tu práci dělat. My jako 9. třída jsme pro celou školu udělali program, kterým jsme se snažili pobavit ostatní, případně i zabavit, aby se tady neumřeli nudou. Poděkujeme učitelům, paní ředitelce, paní zástupkyni, předáme jim dárky. Součástí programu bylo například tanec z pomády, kde kluci tancovali na píseň Auťák. Byly to většinou vystoupení, kde se tančilo nebo zpívalo a občas to doprovázely scénky, kde se i hrálo. Celý program jsme připravovali měsíc. Dalo to hodně práce a já jsem si původně myslela, že to vůbec nezvládneme, ale nakonec jsme to zvládli. Je škoda, že se loučím s takovou super třídou, kterou jsem tady potkal. Náš pořad byl pěkný a že jsou to borci všichni tady kolem mě. Byli tady i žáci z minulých devítek. Hodně nás podporovali, třeba když někdo měl trému, tak oni hodně tleskali a to nám pomohlo. Já jsem byla hrdá a byla jsem šťastná, že takové žáky se mohla učit a že jsem mohla s nimi to vystoupení připravovat. Těch 9 let jsme se tady vídali, každých 10 měsíců jsme tady byli. Teď už to skončí, no. Někteří jdou na stejné školy, ale prostě ten smutek tady zavládnul. No, jaký mám pocit? Pocit, no, prostě se na měko. Budeme všichni chybět. Fakt všichni mi budou chybět, učitelé všichni. Já bych chtěl poděkovat paní učitelce třídní, která nás toho spoustu naučila. Se svými žáky jsem se loučila nerada. Byla to perfektní třída. Těším se, že zase někdy uvidím a chtěla bych jim říct, že už teď nejsem učitelka, ale jsem člověk, který vždycky poradí a pomůže. Na takovém loučení předškoláků, kteří jdou v září poprvé do školy, tak tady dneska budou spát a budou se loučit se školkou. Dneska to byl takový blázinec, děti měli celý rok program
o skřídcích a o vílách. A teď to vlastně vrcholí oslavou hraje skřídku a víl. Pak si jdou zasoutěžit, opečou buřtíky, dají si nějaký sladký dortík, potom bojovka a pak už nás čeká přespání ve školce. Ať se vám zdají hezký sny.